Pevně věřím tomu, co jsem už kdysi dávno slyšel z úst pana Jana Vericha, že totiž čas vymezený na rybařinu se nezapočítává do času vymezeného na život. A proto trávím na rybách hodně času. Doma je mi to často vyčítáno a taky teď, když sedím ve studiu a chystám se číst tento text, tak se to doma neobešlo jen tak. Je velká? No, normálně. Jsi měl točit. Jo, ona jezdí jak torpeda. Je. Jo, fuj. Tak je po mně nahoře prut. Tata skočí. Nevadí, nahoře prut. Je to výskok nebo útok na kameru? Nahoře, to skočí. Krásný, to bylo ono. Dobrý. Je takhle. Chvění po celém těle. To je výsledek vzrušujícího souboje. Keep on rocking, keep on shocking, your mind is free, and your body's rocking. Lov štik je i pro nás ta pravá rybařina. Zdolávání tohoto predátora je skutečným zážitkem, obzvláště používáme-li jemné náčiní. Šňůru 0,6 mm a prut o zátěži 10 gramů. Použití této jemné techniky přináší podstatně více záběrů. O to hezčí je zdolávání, které mnohdy trvá déle než hodinu. A výsledek? Úplné vyčerpání dravce i lovce. Prudké sklopení špičky prutu uvolní dostatek šňůry pro tuto akrobaci.
Fakt. Zastav chvilku na to. Míša je při zdolávání žensky jemná a proto tento souboj trval ve skutečnosti více jak hodinu a kromě únavy zanechal v mladé rybářce nezapomenutelný zážitek a krásné fotky. Do poslední vteřiny není jasné, kdo má navrch. Šňůra zamotaná do špičkového očka může znamenat vítězství predátora. Přestane trošku níž, pak bude skákat. Dobrý, ono se zase z toho vyvlíká. Já ji neobejím. Dej sem nohy, Míšo, dej sem nohy. Dej sem nohy. Dáme trošku. Míšo.